Takže jo. Já vás vítám u nového videa a dneska jsem narazil na docela dobrou hru. Která ukončete prosím má název dveře se zavírají. Je to prostě hra o pražském metru, který prostě řídíte a to. Příští stanice. A jako už jsem to už jsem se tou zajezdil a je to jako docela dobrý, já se to teda trochu snímám, protože to trochu žve. A že jo, abyste mě slyšel. Takže podle mě je to hra dobrá. Tak. Můžete teda tady upínat, zapínat světla. Posypá. Hra dobrá, takže dneska se dáme takový docela dobrý hodnocení. Vypadá to teda ta souprava, vypadá docela, jak bych to řekl. Ukončete prosím. Reálně. No. Dveře se zavírají. Příští stanice, Pankrát. To je teda docela dlouhý, ale není to tak dlouhý jako mám pocit. Jo, Vyšehrad a Florence, hodně dlouhý. Ne, ne, to ne. Vyšehrad a Florence, ne, to bylo dlouhý. Vím, Vyšehrad a muzeum, ne, nevím teď. Možná, nevím. No to pak sami uvidíme. Čekám. Já se vyskočil. Tak dobrý. To dobrý. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Pražského povstání. No, takže z týhle hry tak budou vycházet videa, jak třeba hodnocení nebo prostě ježíně, jako prostě linky, tak. No, žádně tady mám pocit, že zem ty nějaký věci, no asi nějaký prostě za nějaký, nevím, jak bych to řekl, přesypací hodiny, se tady dají kupovat další linky, jakože třeba prostě prodloužit si C-čko do hájů, nebo si koupit třeba linku B, koupit si Ačko, tady všechno je. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Vyšehrad. Jo, mezi Vyšehradem a něčím.
Já teď nemám moc, ale na začení. Tady toto je takový kratoličký. No do háje. Já to přejel. No tak to je v háji. J.P. Pavlova. Počka, co jsem to udělal? Já jsem reálně... Já jsem blbej. No, tak já nikam neskouším letet vlastně. Já mám ještě času. No to je ještě čas. A to za chvíli třeba při 30. sekundě vidět. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, muzeum. Muzeum mám, ok, mám. Muzeum a pak je podle mě... Ne. Já nevím. Jo, počkat, to bude kratoučí. Tak projíždí kolega. Hlavní nádraží. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. A teď podle mě... Je už konečná. Příští stanice, Flórek.
Jasně. Konečná stanice, prosíme, vystupte. Terminal station, please exit the train. Tak já to všechno a čau. Tak já to všechno a čau.